Vzduch. Ke svému životu ho nepotřebuje pouze člověk, zvířata a rostliny. Neobejdou se bez něj ani automobily vybavené spalovacím motorem. Výkon a točivý moment motoru jsou dokonce přímo závislé na tom, kolik vzduchu je nasáno do motoru. A i tady platí, že čím čistější vzduch je, tím lépe se motoru dýchá. Při práci potřebuje běžný automobilový motor na spálení 1 litru benzínu téměř 15 kg vzduchu. O to, aby tento vzduch byl čistý a svými případnými nečistotami neubližoval komponentům motoru, se stará filtr sání vzduchu. Vzduchový filtr má zásadní význam pro životnost motoru. Chrání ho totiž před drobnými nečistotami, které se nacházejí v nasávaném vzduchu. Filtry zachycují částice v nasávaném vzduchu před tím, než vstoupí do spalovacího prostoru motoru. Jestliže částice skončí v motoru kvůli nevhodnému nebo špatně upevněnému filtru, působí na komponenty jak brusný papír. Špatně přefiltrovaný vzduch dokáže systematicky ničit písní kroužky, ventily, ložiska i stěny válců motoru. Kvalitní filtr tomu dokáže zabránit. Navíc také snižuje hluk vzduchu proudícího do filtrační jednotky a také snižuje hrozbu nasátí vody, která by měla pro motor rovněž destruktivní účinky. Postupným zanášením se proud nasávaného vzduchu rapidně snižuje, což se projevuje nižším výkonem motoru i vyšší spotřebou paliva a úrovní emisí. Proto je filtry potřeba pravidelně měnit. Škoda Auto předepisuje výměnu v závislosti na modelu vozu a podmínkách provozu v intervalu 60 nebo 90 tisíc kilometrů. Primární funkcí čističe vzduchu je přívod studeného a očištěného vzduchu do motoru. Při vývoji filtračních vložek je kladen vysoký důraz na efektivitu filtrace a zároveň na zachování nízké tlakové ztráty. Základním předpokladem pro dosažení vysoké efektivity filtrace je výběr vhodného papíru od ověřených dodavatelů. Při vývoji filtrační vložky je důležité skládání papíru tak, aby byla rovnoměrně propustná a dostatečně tuhá. Jde nám i o tvar a spojení těsnícího břitu s filtračním papírem. Svou roli hraje i nízká odolnost vůči vlhkosti, proto je nutné papír impregnovat. Nejdůležitějším článkem systému sání je filtrační vložka. Aby byla co nejlépe chráněna před nepříznivými vlivy, jako je sníh, voda, prach, používáme další přídavná zařízení. Je to například lamelový rošt, který chrání spodní část filtrační vložky, abychom zabránili co nejvíce vstupu nečistot do samotného čističe vzduchu. Používáme systémy odlučování již na samotném začátku sacího traktu. Tyto odlučovače dokáží odloučit až 50% veškerých nečistot. Tvar filtrační vložky respektuje zástavbu motorového prostoru, která je stále více omezována. V dnešní době máme k dispozici technologie, které umožňují výrobu tvarů, které byly dříve nemyslitelné. Samotné filtrační vložky testujeme samozřejmě nejdříve v laboratorních podmínkách, v certifikovaných laboratořích. Testujeme zde účinnost, jímatelnost a těsnost. Mimo to se podrobují náročným testům ve voze v extrémních klimatických podmínkách, například v extrémně prašném prostředí. Vedle Škoda originálních filtrů sání motoru je na trhu k dispozici i celá řada dílů od aftermarketových dodavatelů. Všechny filtry vypadají na první pohled stejně. Nezávislý test nejčtenějšího českého automobilového časopisu ovšem odhalil, že rozhodně neodvádějí stejnou práci. Náročným laboratorním testem prošlo celkem 11 filtrů pro druhou generaci modelu Škoda Fabia 1,2 HTP. I nás ve světě motorů na výsledcích testů sacích filtrů překvapily dvě věci.
Trochu jsme od tak zdánlivě banálního sortimentu, jako jsou filtry sání. Čekali, že to bude mnohokrát v mnoha různých barevných krabičkách zabalené to samé. Ale překvapilo nás to, jsou opravdu různorodé, různé kvality, v podstatě i různé technologie a co výrobcům velmi často nejde, překvapivě moc jim to nejde, je výroba tohoto těsnění, protože mnohé z nich dokonce vůbec neseděly do toho originálního filterboxu, takže třeba skoro nešly namontovat a když šly, tak vůbec netěsnily, přisávaly vzduch kolem. Test porovnával i počáteční tlakovou ztrátu, počáteční účinnost a celkovou jímatelnost. Představme si to tak, že každý ten filtr má v podstatě nějaké pory. Ty mají určitou velikost. A ze začátku těmi pory projdou tak velké nečistoty, jak velké ty pory jsou. Když se filtr trochu zapráší, tak některé nečistoty se v pórech toho filtračního papíru vzpříčí a nadále už procházejí jen nečistoty menší. Opravdu si nemyslíme, že by filtry bylo na českých silnicích při české prašnosti rozumné nechávat v motoru 90 000. Myslíme si, že soukromí uživatelé si klidně vymění filtr častěji po 30, po 60. Ale je zbytečné dělat to po 15, protože opakuju, a výsledky testů o tom hovoří jasně, nejvíc nečistot se do toho motoru dostane hned poté, co filtr vyměníte. Škoda originální filtry sání představují nejlepší řešení nejen proto, že do motoru propustí nejméně nečistot, ale také z toho důvodu, že mají vyšší jímatelnost. Lidově řečeno, se mnohem později ucpou. Při kalkulaci celkových nákladů tedy vychází ekonomicky nejvýhodněji, neboť univerzální filtry předčí kvalitou a není potřeba jej tak často měnit. Tak vidíte, vypadají skoro stejně, ale stejné rozhodně nejsou. Který z nich byste svému motoru dopřáli vy? Škoda. Simply clever.